Bayer to přehnal a tentokrát to přehnal takovým způsobem, že si pro něho přijelo přes 100 lidí k němu domů a Bayer si musel zavolat policejní ochranku. Já jsem plánoval udělat video ohledně Red Face další, protože to, co se tam děje dále, tak to je nepopsatelné dno. Ale vzhledem k dohře, kterou to teď mělo, tak to spíše budeme orientovat tady na Aleše Bayera, jelikož téhle konferenci tady máte tohoto člověka, ten mě nezajímá. Tenhle ten člověk, což by měl být Vencíček, tak se Aleše sotva dotkl na té tiskovce. Takhle, jenom ho tak praštil, kámo, nic. A Aleš se za to rozhodl tam na něho vystartovat, nějak ho tam škrtit tady. Vzhledem k podmínkám YouTube to ukazovat nemůžu, ale podívejte se, tady do něho jenom takhle strčil, jo? To všechno, jenom ho do něho strčil. Alešek se rozhodl ho tady vzít do škrcení. To byla první věc a pak druhá věc byla to, že Alešek se rozhodl tady pánovi, který seděl, tam tak preventivně střelit kolínko. Takže borcám jen tak v čilu seděl, já toho člověka ani neznám, ale podle toho pohledu a podle toho, co jsem viděl, tak ten člověk není moc jakože ready zápasu jakéhokoliv. A to, že tady Aleš si, já nevím, jestli si zvyšuje ego nebo co dělá, je to úplně to samé, jako když Aleš si se povyšoval na bezdomovce a dělal nepěkné věci. Pamatuju si, když jsem o tom dělal video, když jsem začínal točit tak 2 roky dozadu, tak si tady asi zase chtěl zvyšit ego nebo chtěl zvyšit sledovanost, něco z toho. Gratuluju Aleši, podařilo se ti to, lezákou oběť se ti to podařilo, jelikož když se podíváte tady na video, svědčtí si přijeli pro Aleše Bayera, tak tady můžete vidět, jak je ta skupina na lidí, kteří se rozhodli jet k Alešovi Bayerovi, jsou tohle všeho nějací asi známí, toho Vencíčka, kdo ví, tak tady vidíte množství lidí, co si přijelo před barák Aleše Bayera. A tady vidíte policii a policejní ochranu. Tohleto domluvené, což se dozvíme ve videu Aleše Bayera, kde to sám řekne, všechno v Red Face je fake. Prosím vás, já vím, že vás baví, jakože ty hroty drámy, a mě to nebaví absolutně z toho důvodu, že je to falešné. Oni byli domluveni, že to tomu typkovi udělá. Oni byli domluveni na tom všem. Každá jedna věc, co se tam stane, je domluvené, že jo? Alež tady po tomhle incidentu, tak se rozhodl, že odejde, zbytek odmoderovala nějaká ženská, tady zase se nějak hrotili. Každý jeden hrot je domluvený, každá jedna nenávist a požduchování mezi svoje domluvené. Jak vás to může bavit? To je jako kdybych sledoval špatně napsaný film. Já nechci sledovat špatně napsaný film. Když mě tohle zajímá, tak mě zajímá něco, co je reálné. Takže třeba Clash. Dobře, v Clash je toho taky strašně moc skripty, strašně moc domluveného. Když se bavíme o tom Alešovi, tak jako zrovna Aleš versus Lesy, tak to je domluvené, že jo? Ale aspoň nějaká část tam je reálná, a ne jak tady, kde to je celé falešné. Ty možky ohrožují rodinu lidé. Ohrožují mi rodinu lidé. Tak proč tohle to děláš? Když strčím ruku do ohně, já si vím, co mě může čekat. Proč tohle to děláš? Já neříkám, že si to zaslouží. A když něco dělám, tak přemýšlím, co se může stát. Jo, takže teď vám se ukážu. Počkej, Sašenka mi tady brečí, policejní vrtulník lidé. Jste tady někdo? Mám tady policejní ochranu a vlastně mě přišli vrátit nebo ohrožovat. Sledujte to, jo? Počkej, takže jakoby když ty jsi něco dělal méně schopným lidem, ať už to jsou ti bezdomovci, či ten Vencíček, kde to je domluvené, ale stále. Ale když se to děje tobě tak špatné? Já nepodporuju tohleto, samozřejmě, ty jak někomu jde domů, blablabla, jasně. Ale jako na druhou stranu, Aleši, tohle je prostě to, co se stane, když máš tu roli psychopata. Já se teda upřímně divím, že se něco takového stalo jiným lidem dříve, nebo ono se to stalo jenom vy o tom nevíte, protože to nebylo na internetu. Ale fascinuje mě to. Tohle to se děje, když děláš to, co děláš. Tu roli psychopata, když děláš. Toho policajtu tady je. Vidíte to? Vidíte to? 100 policajtů tady je. Nebo 100 lidí. Já nevím, kolik policajních vozů. Je to vidět nebo ne? Zase s***na, vole, co tady teď udělali, vole. Tak, kdy vlastně na základě ty akce s Vencíčkem, což samozřejmě je všechno na show, ty vole, máme záběry, to všechno nahraný, tak jsem tam je přijel, kámo, 100 světských, vole, jo? Vole, bohaj, vole. Takže doufám, že jsem přijde, vole, aspoň doba, až mě tady natočí, až mě tady pochytaj, ty Alešova první myšlenka, když se tohle to stane. Doufám, že přijde televize a natočí to. To jsou prostě lidi, kteří jsou pro slávu schopni udělat cokoliv. Takových je v Česku hodně. Fakt takže hodně lidí. Nevím, v tenhle moment bych možná nepřemýšlel nad tím, doufám, že to natočí nova. Co tohle je za p***a? Takže ještě jednou vám to ukážu, vole, lidé, jo? Toto mám se barákem, vole. Toto mám se barákem, chápete to? Jasně, jdeme se podívat rovnou na to, kdy tam si povídali venku. Jsou tady? Tak už všechno to je nahraný. Tak tohle nahraný nebylo, my se venku známe moc dobře. Všechno to je show nahraný. Dobře, takže Aleš tady říká, že to bylo nahrané, oni tomu nevěří, já tomu věřím 100%. Opakuju, nevím, koho baví Red Face, protože to celé je nahrané. A hlavně víš to, na to není jediná sranda na Red Face, je prostě ten bizár na tom. Ale když se dozví, že ten bizár není ani reálný, kde je na tom ta sranda? Já v tom tu srandu prostě nevidím. Jo, kdyby byl ten bizár reálný, to je super. Koleso kryl, moc dobře si pamatuju, druhý, třetí Clash, byla bomba, ty vole. Ale když to je fake, to úplně vytahuje tu srandu z toho. To vytahuje moc dobře, my ten, co známe všichni, moc
dobře. Odmala jsme s ní, no. Já se omlouvám za úrovně té hlasitosti, já jsem to musel dát více na hlas, abyste aspoň něco slyšeli, tak možná to bude trošku haprovat. Aha, takže ta facka to bylo na hraní. Ta facka byla na hraní. Počkej, já tam byl, já to znám, já tam byl předtím. Já vím, co se tam jedná. Je to na hraní? Ne, tak mi jste mě důkaz. To si vyhraní. Poslouchejte, co natáčíte. To je při natáčení. Ne, buď tady, buď tady. Tak se to vysvětlí na místu. To byste důkazy? Nezmysly nejsou. Co nezmysly? Ano, obrovský. Obrovský nezmysly. Ano. Ty jsi mu dal facku do ksichtu. Ty to tam nevíš, ty nevíš, jakou ránu si dát tomu člověku. Od který věděl a měl instrukce, že mě praští a dostane facku pravou rukou. A ta facka byla normální u tebe, jo? Říkal jsem mu, že ta facka, nebude úplně takováhle, dostal to i navíc prachy. Dostal to víc. Dostal za to peníze, no tak jako překvapivě, že jo. A mě spíše co fascinuje, že prostě mně se nelíbí jedna věc, když se jakože silnější dovoluje na slabšího. Úplně jiný případ je, když ten slabší tě na tebe útočí. V ten moment máš 100% právo, i když jsi 100krát silnější se prostě brání. Já mám tuhle tu mentalitu úplně stejnou, a tu jsou vole slabí chlapí ženy cokoliv. Když na tebe někdo zaútočí, tak ho spacifikovat. 100% právo. Nemůžu za každou cenu ublížit, ale spacifikovat, aby už ti nemohl nějak ublížit. Ale pokud ty jsi ten agresor, což tady Aleš byl, a ať už v případu předtím nebo v tomhle případu. Ten člověk do tebe takhle žduchnul, ty jsi mu tam dal jakože koleno, škrcení a facku. I když to bylo nahrané, stejně on vypadal, že má třeba 65 kilo, už vypadal trošku starší, křehčí, že jo? Zbytečné. I kdyby to nebylo nahrané, i když to nahrané, zbytečné absolutně. Ale jako víš co, zase to donese nové lidi, což oni potřebujou a chcou. A mě volá druhý den. No. Do telefonu mi všechno řekl. Nepovídej to, my víme, co jsem nechal. Já jsem ho nakopnul. A já jsem ho nechal nakopnul. A toho byťáka. Toho byťáka. A potom nechceho. Tam byli. 50 kilo vážně. Koho jsme tam byli? 50 kilo, dobře, tak 65 jsem trošku přehnal, že 3 ho tam byli. Je pravda, že vlastně i potom nějaký ten sekuriták nebo někdo se, kámo, to je prostě bizar bizárů, vle, já k tomu nemám co. Peťák asi tam nechal, aby ho byl, jak se to můžeš představit? Jak ty jako promoter, co ty tady děláš, že se toho hrdinu dokrátku? Můžu vás mě neutravit. Jak to, že to, já to prostě nevím, takže poslouchej, jak jste to, jak tím způsobem si můžeš... Ne, já nevím, tak vidět si, vole. Já ty nás to nechám. Já ty nás to tady volá někdo, chápeš to? Ano. Jaký právě si ty dovolíš nechat jako promoter? Ty děláš své promotory. Počkej, jak... Když je nějaký scénář a šok, protože... Jakže, jak může nechat 3 lidi ho mlátit? No jako vzhledem k tomu, že doslova i on to tam dělal. Já to dělám nerad, ale připadám si, že tady dělám průles, ty vole, rektem Lesiho. Ale fakt zlatý Lesi. Já ho strašně cením za to, jakou roli zastal v tom kleši. Protože on je nestranný, kameny vyraz, ty vole, snad jednou za všech ty několik klešů se rozesmál. On do toho vůbec nevstupuje. Pak tu máš Aleše, který tam všechny mlátí, ty vole. Ej, já nevím, jestli se Aleš jakože cítí dobře, že si napíše scénář, kde on, vole, 100-kilový, 90-kilový typek mlátí 50-kilové, vole, bezdomovce nebo cítí se pak dobře Aleši, nebo vypadáš si fajn, že jakože někdo, kde je dvakrát lehčí než ty a vůbec ne v kondici, takže jim tam dáváš, i když to je součástí scénáře, jakože cítí se dobře, když si promoter do toho. Promoter do toho nemá zasahovat, ty vole. To je to samé, jako kdybyste byli na tiskovce Oktagonu a Novotný tam spleskal Attilu, ty vole. Jako... A ten Kauflandu, ten z***o tam bouchal taky do těch dveří a do těch nohou a tak dále. Jakým způsobem si to dovolíš? No to tam máš, ty sekuriťák, to je sekuriťák, to je sekuriťák. No takže 3 z toho byli, včetně tebe. Jak si to představuješ? Když si tady myslím, že to je scénář. Jaký scénář? Když mě voláš druhý den a je nemocnice. Počkej, scénáře, zamíš. OK, typek byl v nemocnici, tak to šlo trošku mimo hranu scénáře, bych řekl. Vy mě nevěříte, vy se vám nebudete vědět. Vy nevěříte, uchlátu, vole. Vy nevěříte, uchlátu. Já jsem uchlát. Já musím vybouvat. Jo, vy jste bez toho lidi na mě? Ne, já jsem to, já to už ukončím tady, víš, že se natáčím, jo? A to ukončí to. Tak já to ukončuju. Že tohle to bylo úplně to celé. Prošleme si nějaké komentáře, které v sobě obsahují velkou esenci pravdy. Stojí ti to vše za to, co děláš, za to si nechat ohrožovat dítě. Kvůli prachům jsi schopný udělat cokoliv, chováš se jak primitiv, tak se nediv, můžeš si za to sám. Ale že prostě typ člověka, který je schopný si za peníze nechat provrtat koleno i druhé a potom skákat přes švíhadlo. Já to naprosto chápu, já jsem definice kapitalismu, miluju peníze. Na druhou stranu musíš vědět, kde je nějaká hranice toho, co se ti vyplatí za ty peníze dělat a co je správné dělat. A to, co si předvedl na té tiskovce, a nejenom na té, ale na mnoha dalších tiskovkách, přestože to je scripted, že je napsaný scénář k tomu, je to extrémně přes hranu. A jestli tobě to stojí za to, že prodáte o 100 více pay-per-views, potom ti k tomu asi nemám co říct. Ufejme, že Aleš si uvědomí, že by se možná měl chovat jinak, protože to, jak se teď chová, tak je. Ano, lidi to zajímá, ale na druhou stranu za jakou cenu? A stojí ti to za to, Aleši? Každopádně děkuji za sledování, můžete kopit hadry na www.hitr.vtf. Zanechte odběr, protože zašli padat noví odběratelé, a zanechte like a komentář a mějte se krásně.